Přehlídku Made in Jablonec organizátoři i tvůrci obvykle s oblibou hodnotí slovy hlavně, že už máme ten stres a ty nervy za sebou. Proč ten stres a nervy každý rok takhle podstupujete? Tak je potřeba si říct, že tady existuje bižuterní průmysl značně nedlouhou dobu a samozřejmě, že i v minulosti tady jablonecký průmysl předváděl svoje výrobky na výstavišti a pořádal mezinárodní výstavy. V dnešní době, kdy se ta situace změnila, dostal bižuterní průmysl poměrně zabrat, hodně výrob a firem zaniklo, tak se samozřejmě v dnešní době snaží svaz výrobců bižuterie a skla tady v regionu, který zastřešuje všechny ty drobný i větší výrobce, tak se snaží obnovit tu tradici, která tady v minulosti byla. A vlastně tato akce je takovým vrcholem toho celého snažení. Ta akce je samozřejmě prestižní, je taková největší, která tady je, a z toho asi vznikají ty nervy, takový to napětí. Samozřejmě, že to je velká práce pro lidi ve firmách a samozřejmě to nějakým způsobem zatěžuje i nás jako výrobce, protože musíme na to vyčlenit určitou kapacitu a ty termíny jsou daný a to samozřejmě potom vede k tomu, že si každý oddychne, když to má za sebou. A máte kromě potlesku nějaké další zpětné vazby? No, to se asi těžko dá takhle říct, ale myslím si spíš, že v dnešní době to je spíš prezentace firem a umu lidí, kteří jsou profesně zdatní a kteří prostě dokážou ty technologie výrobní, tak jednotlivých korálků a kamínků dokážou přetavit do nějakých modelů. Nemyslím si, nebo jsem v minulosti nezaznamenal nějaký ohlas ve vztahu k marketingu nebo k nějakým přínosům pro firmu. Je to prostě prestižní záležitost a myslíme si, že to je dobře, protože je potřeba lidem v regionu ukázat, že ten průmysl má ještě budoucnost. A promítnou se nějakým způsobem ty nápady, které máte na přehlídce do vašeho výrobního programu? Tak to je zase poměrně složitá otázka. Samozřejmě, že ta přehlídka se snaží kopírovat nějaký trendy, co se týče barevnosti, co se týče stylu bižuterie, která v té době je na módním vrcholu, ale samozřejmě, že ty modely jsou velice náročný, velice dlouho se vyrábějí, několik lidí na nich dělá. Ta výroba těch modelů trvá 2-3 měsíce a jsou to takový modely, které si myslím, že nejsou určený pro běžný trh. Takže si nemyslím, že by to mělo nějaký výrazný význam do tyhle ty oblasti, ale samozřejmě, že prostě zaujímají se o to různí lidi z branže, jezdí sem na tu přehlídku i lidi z Prahy, různí náměstci ministrů a podobně a z ty kulturní sféry, takže si myslím, že prostě význam to má v tom, že vlastně dokážeme upozornit na to, že ten průmysl ještě existuje a má nějakou vizi do budoucna. Liší se v něčem váš letošní přístup k přehlídce od loňského? No samozřejmě jsme v letošním roce proti letu minulém, kde docházelo k tomu, že vlastně byla to spolupráce firmy s návrhářem oblečení, kteří navrhovali tu část oděvu, my jsme navrhovali ten šperk a každá ta prostě strana musela při tom vývoji toho modelu ustoupit ze svých představ a vznikalo to jako jakýsi kompromis. Prostě v letošním roce jsme si chtěli vyzkoušet jiný přístup, jinou cestu a prostě naše vzorovací oddělení se toho chopilo tím způsobem, že zkusí navrhnout jak tu část oblečení, tak tu část bižuterní, tu naši společně a že prostě ten model vytvoříme tady celý kompletně. Jak se nám to podaří nebo ne, to nevíme, ale pracujeme na tom a uvidíme, jak se nám to osvědčí a jakou to bude mít odezvu, ale myslíme si, že jsme asi první a jediný, který se do tohle toho pouštějí a zkusíme něco nového. A třeba to bude oživení, třeba to bude inspirace pro ostatní, nebo naopak prostě to bude propadák a mě z toho utečem zase pro příště. Nikdo neví, ale letos jsme se rozhodli takovýmhle způsobem to řešit a uvidíme.